mikrofon máme Václava Keka po vyhraném zápase na Trabersu Mukařov. Co bys sám řekl k tomuto vyrovnanému utkání? Tak už jsme se měli, tak jsem říkal, že průběh bude buď 3-7 z pohledu Mukařova, anebo 5-3 z našeho pohledu, s tím, že průběh bude 4-2, pak stáhnou na 4-3 a my dáme do prázdné brány. Což se samozřejmě stalo. Ale byli jste v karanténě, jak se ti hrálo s jedním tréninkem? Tak kdybych to asi srovnal s tím čtvrtečním tréninkem, který jsme měli, který byl úplně příšerný, asi když jako běžíš doleva, ale místo toho běžíš doprava, tak jsem se trošku bál toho dnešního výkonu, ale nakonec to dopadlo dobře, takže mám radost. Po třech odehraných zápasech jste zatím 100%, co říkáš na dosavadní průběh sezóny? Tak zatím velká spokojenost, nečekal jsem to, když to srovnávám vlastně s minulým rokem, když jsem tady teda samozřejmě nebyl, tak měli 100% míry, že jo, první polovinu a pak to šlo do kytek, tak doufejme, že to tak nebude i letos, ale jak říkám, soutěž je, myslím si, letos vyrovnaná a pokud nám situace s covidem zkomplikuje vlastně dohrání celé základní části po přímém pádu playoff, tak každá výhra se počítá a vlastně spokojenost. Díky a hodně štěstí do příštího víkendu. Taky děkuju.